Dobré ráno, dobrý den v Lublani, vážené kolegyně, vážení kolegové, milí přátelé. Dnes je čtvrtek, 19. září a mám velkou radost, že vás můžu přivítat na třetím dnu naší konference. My Češi říkáme do třetice všeho dobrého. Three is a lucky number. Tak já doufám, že i pro nás třetí konferenční den bude šťastný, zajímavý, inspirativní a také příjemný. Myslím, že je dobře nakročeno, protože začínáme příjemnou prezentací výsledků naší práce. Jak víte, podle programu v první krátké sekci se seznámíte s dvěma nejnovějšími publikacemi věnovanými naší slovotvorné tematice. Já už jsem tady si dovolila připomenout osobnost, která je spojena minimálně s českou slovotvorbou. Když učím slovotvorbu na Karlově univerzitě, tak někdy chci říkat, že synonymum ke slovu slovotvorba je Miloš Dokulil. Je to jméno, které skloňujeme při každé konferenci. A jak víte, je to, nebo byl to, nejenom jeden z největších českých lingvistů, ale také světově uznávaný odborník v oblasti tvoření slov. V roce 2022 jsme měli dvě kulatá výročí. Výročí jeho narození a výročí úmrtí. A proto jsme se rozhodli připravit na počest těchto výročí monografii věnovanou práci Miloše Dokulila a jeho inspiracím. Mám velkou radost, že dnes můžu vlastně oficiálně představit výsledek té práce. Jak vidíte, je to tedy kolektivní monografie. Měla jsem tu čest pracovat s dvěma editorkami společně, Božanou Niševou a Karolínou Skvarskou ze Slovanského ústavu Akademie věd České republiky. A podařilo se nám shromáždit poměrně velké množství příspěvků. Knihu vidíte živou, a toto je titulní strana. A co obsahuje, co v ní najdeme? My jsme se pokusili představit některé současné projekty a bádání v oblasti slovotvorby a zaměřili jsme se právě na výsledky, které vycházejí, nebo práce, které vycházejí z vědeckého přínosu Miloše Dokulila a na jeho základě teorii slovotvornou, ale šíře i lingvistickou, dále obohacují a rozvíjejí. To bylo vlastně zadání, když jsme oslovovali lingvisty z celého světa. Rozvrhli jsme obsah monografie do tří základních tematických okruhů: teoretické a metodologické aspekty slovotvorného výzkumu, tvoření slov v systému jazyka a tvoření slov ve slovanských jazycích. Dohromady se nám podařilo získat a publikovat 32 příspěvků. A když jsme na konferenci naší slovotvorné komise, tak rovnou řeknu, že téměř polovinu příspěvků napsali členové naší komise. Příspěvky jsou psány a prezentují slovotvorné bádání v 7 slovanských jazycích. Jeden příspěvek, který se týká mimochodem bulharštiny, je psán anglicky. A jak už jsem říkala, 15 členů přispělo z Komise pro slovanskou slovotvorbu. Můžete si říct, že rok 2024 je 2 roky po výročí. Samozřejmě byla to velká práce,
Tam jste viděli počet, rozsah, má to téměř 500 stran. My jsme opravdu každý příspěvek nechali recenzovat. Měli jsme dva anonymní posuzovatele, po recenzním řízení proběhla úprava a tak dál a tak dál. Takže to, abychom splnili i nároky monografie, opravdu trvalo nějaký čas. My jsme s vámi jako s autory byli v kontaktu a chci vám všem poděkovat za spolupráci. Samozřejmě jsme potřebovali určitý čas na to získat nějakou dokumentaci. Vy už jste viděli fotografie, my jsme hrdí i na fotografickou přílohu v té knize. A kromě vlastních příspěvků, které také jsou opatřeny anglickými rezime, jsme samozřejmě připojili celkový soupis bibliografie, literatury. A já jsem to včera ještě večer přepočítala. Jenom soupis naší bibliografie v knize obsahuje 36 stran. To znamená víc než 750 položek bibliografických údajů jako zdroj informací slovotvorných. Takže podle mého názoru nejenom obsah těch dílčích příspěvků, ale také čerpat zdroj informace odborné literatury a odborných publikací, které jsou citovány nebo na které se v těch jednotlivých příspěvcích odkazuje. Takže tady jenom pro představu, asi je to sice malé, ale můžete si očima přejet a poznáte i členy naší komise. Jak vidíte, přispívali tedy lidé nebo lingvisté i nejenom z České republiky, ale i ze zahraničí a nebyli to tedy jenom členové komise, pochopitelně. Kniha má i jmenný rejstřík, takže v něm se můžete rychle orientovat. Já vám děkuji za pozornost, kterou jste doposud naší monografii věnovali. Mám velkou čest také odevzdat výtisky autorské, které jsme přivezli těm autorům, kteří je ještě nedostali. A než se k tomu dostanu, tak dovolte, abych na závěr té prezentace, které si opravdu vážím jako jedna z editorek, že tuhle možnost tady máme, tak abych ocitovala kousek z úvodu, který jsme jako editorky napsali. My si přejeme, aby kniha, monografie, Česká slovotvorná koncepce v kontextu slovanské jazykovědy byla vnímána a přijímána jako počátek nebo jako výzva k dalšímu výzkumu, rozvoji koncepce a teorie v oblasti slovotvorby, aby se stala tedy inspirací pro další badatelskou práci. Takže to přeju i vám a tu výzvu vezměte si osobně. V té knize nenajdete všechno, není nikdy nic ukončeno, ale je to jeden z kroků prvních z výzev možností, kudy se moderní slovotvorba, především s velkým využitím korpusových materiálů, v návaznosti na to, co dokázal Miloš Dokulil a jiní, teď ubírá. Děkuji vám jménem ještě jednou nás všech, celého kolektivu autorů. Velmi děkuji i za editorky, ještě jednou za Božanku Niševu, členku naší komise, a také za Karolínu Skvarskou ze Slovanského ústavu, které bohužel nemohou být tady s námi. Obě v tuto chvíli budou prezentovat své příspěvky na lingvistickém bienále, které probíhá v Praze. Takže vám posílají alespoň fotografický pozdrav. Děkuji vám.